Vedro má, veď je díru, měla rýso, jak hrom. Mám se jakou to hádat, jo? Taky uspí, milý Lojzo, taky uspí, milý Lojzo, uspí. A čí? Je, tohle? Jenže sláma je pomalu. Ale ještě po lízom, lízom. Jenže tak vývoří sláma je hluvá, měla lízo dlouhá. Taky utni, milý Lojzo, taky utni, milý Lojzo, utni jí. A čím mám utnout, milý Lojzo, ostra. A čím? To je lisa. No tak jí utni, ne? Tak jí utni, milý Lojzo. Utni. To je dost takový drsný. Utni. Jako hátky. Ty vole, vy nevíte, kdo je lisa. A čím? No, byla lisa, byla lisa. To je problém. Ještě ty vole. Kdo je lisa? Brousek je suchý, milá Lízo, suchý. Taky namoč, milý Lojzo, namoč ho. Tak se to spletlo. Malinko. A čím mám smáčet, milá Lízo, očit Lízo, a čím mám smáčet, milá Lízo, řekni čím. Jo, zkus vodu, milý Lojzo, milý Lojzo.